Vypadalo to jako klasický podnikatelský úspěch počátku 90. let. Biznis, peníze, drahá auta, ženy a zábava. Příklad hodný následování. Další úspěšný podnikatel. Ale za oponou této nablýskané fasády se rodilo cosi zkaženého a hrůzného. Zlo rostlo každým dnem a týdnem s obludnou nenasytností, bezohledností a nelidským cynismem. Už to nešlo zastavit. A pak se to zlomilo. A zlo dostalo zelenou. Už nebylo cesty zpět. Defraudace, loupeže, násilí, vraždy. Organizovaný zločin dostal svého padrína. Třídílná série Padrino Krejčíř, první díl Zrození českého gangstra, již brzy na kanále Top Témata. Nezapomeň nás odebírat.